Co to je? Co to je? What? Čus, to je Šuberík a dneska Šuberíku z další zombie apokalypsy v Minecraftu a lidi, dneska, jak jsem vám sliboval, postavíme si nějaký barák, ve kterém bychom konečně teda tvořili naši nějakou pořádnou armádu, nějaký ty rebely, který by bojovali právě proti těm zombíkům, který jsou tady úplně kompletně všude. A hlavně, co tak jako jsem nad tím přemýšlel, tak jako, že jsem vám sliboval, že bychom postavili nějaký barák tady. Ale nakonec jsem to trošičku přehodnotil, už jenom z toho důvodu, že vlastně tamhle máme úplně kompletně nevyužitou budovu, tamhle tím směrem. Máme kompletně nevyužitou budovu, já jsem vlastně říkal, že spíš bych si já z toho asi udělal nějakou základnu, ale spíš jsem to teda přehodnotil, že já bych spíš právě tu nějakou základnu pro ty naše rebely udělal nejspíš tady. Protože mi to přijde, že to takový to celkem jako ideální místo, kde vlastně jenom doděláme vlastně takhle tuhle tu plochu a máme kompletně celý obří barák hotovej a nemusím tady vlastně nic nového stavět, protože co si budem, znáte mě a stavění baráku, jak to většinou dopadá, že to většinou vypadá strašně hrozně. Takže radši spíš jenom dodělám stěnu a mám to hotový S. No a hlavně máme samozřejmě obří místo, jako co se týče tady té plochy a samozřejmě to, co máme i tady nahoře, taky máme obří plochu a můžeme to krásně využít právě na ty villagery a vlastně nikdo se k ním nedostane, což mi přijde, že je úplně totálně skvělý. Takže dneska se teda vrhneme tady právě na tohleto v obdělávání, že bych tady tu budoucnu teda předělal a měli bychom tady teda nějakou základnu teda pro ty naše rebely, rebelanty a vlastně teď koukám, že mám dokonce ještě nějakou postel, takže tu postel bych si taky možná potom mohl sebrat z toho baráku, to využijem. A koukám, že bych se měl vyspat, takže já asi rychle zase běžím asi k té posteli, tak abych teda jako když už ji tady mám, tak abych ji nějak teda využil, toto samozřejmě můžeme dát do háje. Dobře, otevři si, krása. Jo, rovnou si krásně vyspíme. Teď nad tím přemýšlím, mám u sebe nějakou lahvičku vody, mám lahvičku vody, takže já se doma krásně teďko ještě napiju na začátek. No a lidi samozřejmě, pokud vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like jako vždycky, a když tady budeme tomu nějakých těch klasicky prostě jako 800 lajků, tak to bude prostě úžasný, budu za to strašně moc rád. Nicméně musíme tam ale teda lidi nějak dotáhnout nějakého toho villagera, takže já si budu muset asi, ježiš, má za mnou do nějaký mrňous mi přijde, ne, nešel žádný mrňous. Já si budu muset udělat lodičku a nějak tam teda ty villagery prostě dotáhnout, jo, tam, ježiš, má, už jsem zase infikovaný, to si ze mě dělá srandu, já jsem kámo infikovaný, ještě k tomu krvácím, já tady prostě nic nedokážu udělat, dokud tady nebudu mít ty turety, tak tady prostě furt neustále budou blbnout s nějakýma kravinama, tady prostě s nějakýma těma zombíkama. To je fakt prostě totálně úžasný, jako kdo by to sakra nechtěl, že jo? Ach, no dobře, no tak já si asi dám kill, protože to bude asi to nejjednodušší, přece jenom když mám to krvácení a infekci, protože jako to asi s tím jako nic teďko nevyřeším. Jinak taky už jsem tak nějak trošičku přemýšlel nad tím, že mi přijde trošičku zvláštní, že neustále tady mám teda všude ty waypointy, kde vlastně jsem nespočetněkrát umřel, můžete si toho všimnout, že tady toho je opravdu strašně hodně, ale mě by celkem zajímalo, jak sakra ty waypointy já můžu dát pryč. Mě by strašně zajímalo, jak je můžu dát pryč, protože tady já jsem procvakal skoro celou klávesnici a nevím, jak to dát pryč. Jediný maximálně dát Bčko a tím si právě přidám nějaký právě waypoint. Což já si přidávat nic nového teďko nechci. Já jsem si tady právě přidal vesnici a tamhle mám normálně nějakou biom, abych věděl, že tam teda je. Takže mě by celkem zajímalo, jak teda mám dát pryč ten waypoint. Zkuste mi, když tak lidi napsat do komentářů, jak to mám vyprout, protože tohle je asi nějaký zase úplně nový mod na waypointy a já vůbec nevím, jako co s tím mám dělat. No nicméně, nejdřív samozřejmě to teda musíme tady nějak krásně zadělat, takže pojďme se tady vrhnout do zadělávání tady naší budovy a potom, ježišmá, už tady jsou další, už tady jsou další. Sakra, mám pistoli, ježišmá, boj, běhej i ze zhora, kámo, už jsem zase nejsem infikovaný, já zase krvácím, no to prostě chceš, kámo, já se na to vykašlu prostě, jak mám tady vůbec něco udělat, když prostě neustále po mně někdo běhá, to je šílený. Hlavně když teďko samozřejmě nemám žádný healy, že jo, to je taky úžasný. Jo, jo, no ani žádnou zbraň, kámo, nemám, no jo, prostě bojuju si se mnou tady. Ok, tady nemám nic, tady můžu transferovat itemy, dobrý. Takhle, pojďme to tady teda konečně nějak zadělat. Zaděláme to ve stylu, hele, přemýšlím nad tím, že to zadělám asi takhle, normálně jednoduše, nic víc extra, jako od toho lidi nečekejte, že bych sem tady prostě stavil nějakou úplně totální monalízu, nebo jako jak to víte, jak to myslím, že by to nebyl nějaký architektonický skvost, prostě to tady takhle zadělám koblem a čus, jo. Jako, fakt jako nečekejte nic extra special, jo. Sakra mě došel kobl. Dobře, no tak to není moc
moc dobrý, to není moc dobrý, jako, to jsem trošku nečekal. Víš, jsem si myslel, že mi teda kobyl jako vyzbyde, ale já budu si muset asi teda nabrat nějaký dřevo a využijem i dřevo teda, jo, protože jim koukám, já jsem si před chviličkou dělal zase tu sekerku. A já ji zase nemám? WTF? Já kámo nevím, jak se mi ty věci prostě ztrácejí nebo jako ničej tady v tom modpacku, je to fakt docela taký záhadný teda. Tady si teda toto doděláme, máme teda nějaký bloky, takže tady samozřejmě se za sebou zavři. 23 bloků, to úplně totálně stačí na to, abych to takhle tady zadělal. Dáme sem samozřejmě potom i světlo, což já teda teďko v tuhletu chvíli moc jako světla teda nemám jako, takže to můžeš třeba vyhodit, vezmi ten, tak, torčka aspoň jedna. Pojďme teda nahoru, nějak to tady teda taky zaděláme, tady vlastně by to stačilo jenom takhle zadělat tady tím směrem, zadělat to i tady tím směrem a mě zbývají vlastně jenom 3 bloky tady nějaký prostě najít, a tady mám třeba další jeden plank, ještě 2 planky, nebo cokoliv jinýho, prostě cokoliv by se hodilo, kámo, můžu tam hodit sugar cane, asi ne, no. Dobře, tak já to asi spíš seberu tady odsud, protože přece jenom tady to budeme potom taky ničit, abych tady teda všude dával ty postele a bude to snad v pohodě, jako doufám v tohle, tak šup, máme to hotový. Takže skvělý, to teda bychom měli teda nějak připravený, tady mám teda nějaký ten gaučí, který teda taky tady jako zatím extra jako nemusí asi bejt, ale neřešit to jako nějak nebudu. Do tý čestky bychom si teda mohli naházet ty věci, protože já třeba ten clothing, já furt neustále taky nevím, k čemu je. Tadyhle ten clothing, prostě já už jsem to dokonce i vyhledával, jestli se z toho nedá něco tady jako kraftit a nenašel jsem teda vůbec nic, jo, což je prostě skvělý, to prostě chcete vědět, že se z toho vlastně nic nekraftí a jako těžko říct, mě by to fakt jako zajímalo, no, jako jestli s tím jako budu moc něco dělat. No hele, tak či tak, já potřebuji teďko převést nějaký 2 villagery, abych je měl teda tam v tom baráku a začneme pomalu, ale jistě tam prostě, kam nějaká helma, hustý. Začneme pomalu, ale jistě tam prostě tvořit nějakou armádu, kde prostě oni budou stát jako přežívat. Já v to prostě doufám, že prostě pomalu jistě se mi tam vytvoří armáda, no. Hele, takže já si udělám teda lodičku. Super, už zase nějaký zombie jde za mnou, to je fakt úžasný. Hele, já si tady vezmu třeba tuto sekerku. Uděláme si teda lodičku, 1, 2, 3. Počkej, to není loď. Teď máme loď, super. Dobrý, dobře, on už teda krásně teďko za mnou, takže kámo, hele, to je weak zombie zrovna. Dobrý, weak zombie, ještě běžte do háje, dobrý. Super, já bych potřeboval spíše tady něco jako silnější, než tuhle tu zbraň, co mám na sobě. Mám kosu tady, anebo police baton, to bych si možná mohl taky vzít. Nebo má obušek prostě, nebo ten hasák, kámo, jo, ten je dobrý. Hasák si vezmem. A ty postele, kámo, kde mám třeba ty postele? Já třeba vůbec třeba teďko nevím. Já jsem mi vlastně dal všechny tam k ním. Já si vlastně teďka to vzpomínám, že jsem mi vlastně tam strčil všechny. Samozřejmě si vezmu ještě tadyhle ty plenky, aby když tak potom zadělal ty jejich dveře tam. No a pojďme se do toho vrhnout, takže doufám, že mi teda jako neumřou, protože jestli mi umřou, tak jsme úplně totálně v řiti. A jo, nevím odkud mám začít, tak přemýšlím, já s něčím asi tohle. Doufám, že můžu projet dveřmama. Jestli nemůžem projet dveřmama, tak jsme úplně totálně v hajzlu. Dobře, hele, takže lodička, čekej, lodičku, toto znič. Zničíme jim ty postele, Vojta, jste asi neudělali žádný mrňouse, nepřijde mi teda, když 2, 4, možná vás je tady docela dost, možná o jednoho minimálně navíc, jo. Tak, hele, jednoho villagera máme, takže schválně jenom takhle otočíme, dobrý, a můžu tady tudy? Kámo, nemůžu, on je moc malý. Bože můj, no dobře, tak já to teda ještě zvětším, no, co se má teda jako dělat, jako já to zvětším, jim, že já to ještě v rychlosti radši jako oblídnu venku, jo. Já se trošku bojím, jako že jakmile teda já otevřu, tak najednou se sem vrhnou zombíci a bude to všechno v řiti, jo. Prostě umřou mi všichni villageři. Jinak lidi, pokud mi umřou všichni villageři, tak omlouvám se, ale prostě budu muset použít nějaký hacky, abych si tady teda nějaký villagery spavnul, protože nevím, jak bych to jinak teda jako reálně dělal. Hele, počkej, já to můžu udělat jednoduše. Hele, pojď sem, villagere, můžu ti předat věc, nějakou zbraň ti můžu předat, co? Nebo možná můžu předávat jenom asi nejspíš. Vážně jste si tam sedli dva, vy jste dýchněme. Kristova noho, oni všichni jdou ven, pojdou všichni ven lidi, co se děje, sakra. Dobře, on jasem aspoň bude ochraňovat. Kámo, už jsou tady, sakra, už jdou po něm, dělej. Pojď, musíme zachránit. Odpal. Počkej, oni ho zabili? Ne, on utíká. Hasákem, pojď sem, hasákem. To budu jak Vin Diesel, ty krásou v rychlá zběsila. OK, hele, počkej, máme tady toho villagera, prosím tě, šup. Nasedni, díky, pojď, nasedneme teda a jedem pořádně. Tak, počkej, já nemůžu si otevřít dveře, když v tom sedím, vážně. Ne, kam tady další zombík, to si... Co to je? What? Kam nějaký explozivní zombík, to co sakra bylo? Proč si tam najednou z ničeho spavnul, sakra? Samozřejmě mi zabil samozřejmě villager a to je fakt jako úžasný. No to jako úplně miluju. Ježíš Maria,
já se to vykašlu. Kámo, já si budu muset udělat nějaký lano, nebo já nevím prostě, co mám jako sakra udělat, abych prostě tady toho villagera sem dostal. To je prostě úplně pain tohoto. Bože můj, ok, dveře dáme teda sem, otevři si tohoto si transferní itemy, tak jako, jak mám tohoto sakra potom jako vyřešit nějak, že jo. Vidím to teda na to, že teda teďko si teda vezmu zase lodičku, anebo, počkej, co tady zase slyším, tamhle zase týpek. To už a zombie villager, kámo, neříkej mi, že se předělal prostě, tyjo, neříkej mi, že se fakt už předělávaj. Tohle to nechci, tohle to fakt ne, kámo. Dobrý, hele, mám meč, jo, pojď sem, kámo. Tady máš prosím tě meč, budeš další guardian, jo. Hele, už tady bojujou, takže počkej. Tomuhle já mu pomůžu, to je zrovna tank zombík. To si děláš srandu, oni mi před... Já se na to vykašlu, tohle to fakt nej... Fakt jsem to asi neměl přesouvat, lidi. No a teďko mě asi dochází to, že jsem to měl udělat celou dobu tak, že jsem měl jenom rozšířit celý ten barák a to mělo být všechno. Protože já teďko evidentně přijdu úplně totálně o všechny tyhle ty villagery a budu úplně totálně v řiti. Já třeba vůbec jako nevím, kam se ty villageri úplně kompletně rozutekli, jo. Já vůbec jako nevím, kde jsou. Ani o jednom villagerovi teďko momentální chvíli prostě vůbec nevím. To je fakt jako krása. Já prostě jsem úplně v řiti teďko. Já jsem prostě můj plán, co jsem měl, tak úplně krásně skolaboval. To je fakt jako nádhera. Nic lidí, prostě uděláme věc, kterou jsem říkal minule. Co jsem prostě říkal, že prostě mám v plánu, pokud můj celý můj plán prostě selže. A to teda to, že já tady teda prostě naspamnu dva villagery. Už má tady to celý vybuchlo. To si děláš srandu prostě z toho bombovacího zombíka, Kriste. Uděláme to teda, jak jsem to plánoval. Já tady teda naspamnu přesně dva villagery, jak jsem teda přesně říkal. A pomalu, ale jistě se mi tady prostě bude snad rozšiřovat moje rodinka, kterou potom následně úplně kompletně tady vybavím totálně. A jakmile ji vybavíme, tak prostě budu využívat toho, že máme teda armádu a půjdu prostě proti všem těm zombíkům, vypustíme to tady krásně a vždycky si nechám teda třeba jenom dva villagery právě třeba nahoře a zbytek prostě necháme dole. Jo, chápem se a tam tady dole budu prostě budovat svoji armádu, jo. Omlouvám se prostě, že to musím dělat tímhletím stylem, ale prostě já jsem nestihnul na tom začátku udělat prostě pořádný barikády proti těm zombíkům, když tady v tom světě to asi nějak extra nejde udělat nějaký pořádný barikády, chápem se. Takže prostě a jednoduše já tady teda naházím ty postele a nic jiného mi prostě v tuto chvíli prostě nezbývá, takže za to se omlouvám. Takže jak si lidi můžete všimnout, mám teda jenom dvě vajíčka, nic víc jsem si momentálně teda negivnul, jak jsem teda vám sliboval a já chci jenom ještě se kouknout, koukám, že já tady mám hlavně ještě nějaký itemy, ježišmarja, tady další villager zombík, bože můj, zombie villager farmář, ty kráso, hustý, počkej, zabho, dobrý, krása, další zombíci, nádhera a já to budu muset teda nějak zabarikádovat tady z téhletý strany, abych teda se sem teda nikdo teda nemohl dostat, takže nejdřív to teda zabarikádujem a potom teda si tam je teda spavnu, protože přece jenom já už to úplně vidím, že já bych je tam spavnul, oni by instantně teda běželi zase ven, že no jo, prostě můžu ven, prostě to prostě oni chtějí, že jo. A takže tady to zabarikáduju, zavři dveře, zabarikáduju, ježi, on je dokonce i tady děura, bože můj, možná takhle se dostávají dovnitř, takže takhle to zabarikáduju, tady to takhle ještě udělám šup a je to zabarikádovaný vlastně a máme to hotový. Dobrý, takže takhle bych to nechal a v tom případě postele teda máme tady takhle nahoře, jeden, druhý, skvělý. Máme tady krásný takovýhle dva villagery, který jak už vidíte, oni teďko prchají dolů. To je fakt jako úžasný. A co jako teďko v tuhle chvíli chcete dělat? Vy jako vážně chcete. Vážně oba dva šli k tomu dej tomu obchůdku, k tomu vending machineu a že chtějí oba dva nakupovat něco. To si děláte ze mě srandu, ne? Kriste, prostě obchodníci. Dobře, já si teda udělám asi ještě krafták, což já si asi v tuhle chvíli teda neudělám, protože nemám žádný bloky. To je fakt skvělý. Možná bych je tady narubal tady z toho, to prostě narubem je, nevadí mi to vůbec, že jo. Uděláme si nějaký chleba, aby jsme mohli právě tady začít teda nějak rozmnožovat a budu doufat v to, že nám tady udělají krásnou prostě rodinku a půjde to prostě jak po másle. Jestli to nepůjde jak po másle a zase se mi to nějak úplně totálně celý podělá, tak já už prostě nevím, co budu dělat. Tak jo, pět chlebů mám, hoši, kde pak jste, nebo spíš holko, kluku. Kámo, počkej, kde jsou? Tady jsou, oni jsou vedle sebe, hele, jeden, druhý. Každý máte jeden chleba, to by vám mělo stačit, ne? Co jsi mu to sebral, ty zmetku? On mi to bere! Hej, neber mu to, já mám omezený počet chleba, kámo, vem si to. Dobrý, hele, oba dva mají chleba, oba dva si vzali chleba, dobrý, tady máš ještě jeden, já už nemám žádný chleba, kámo. On si to sebral zase. Nechcete jít spolu teďko to dělat, co? Vylezte nahoru, no? No, hele, možná jdou nahoru, možná bude dítě,
Bude malý villager, co? Co? Jdete k sobě? Proč jdeš ke mně? Já ti malýho villagera neudělám. Kámo, běžte k sobě, já potřebuji, abyste se nějak začali rozmnožovat, to není možný. Ježišmarva, už tady běhaj. To si děláš srandu, ne? Kámo, počkej, proč mě přijde? Co zničili? Kámo, oni můžou ničit i sklo? To si děláš srandu, ne? No tak tohle ne, kámo. Kámo, to si děláš legraci. Já jenom potřebuji, aby jeden z těch villagerů, teda, co tady teďko máme, tak aby se jeden přetvořil teda... už jsou u sebe. Chápete to, že prostě měli byste udělat dítě, protože za chviličku vám tady budou chodit villageři, teda zombíci. Jako, už byste teda jako ty děti dělat měli, dělejte jako, boha můj. Já musím tady rychle udělat zase nějaký blok, aby jsem to tam teda nějak jako zadělal, protože nechci vidět to, že najednou zjištění z tady se prostě zase budou potulovat zombíci a můj další plán zase selže. Ne, oni to prostě dělat nebudou, ale ty pózy jejich teda jsou fakt jako dost zvláštní, teda teďko se divil, jako kdybych se na něj koukal. Takový to. Kámo, ty na mě koukáš? To fakt je divný. Nicméně, nechci nic říkat, jako dost se mi to tady teda nelíbí, jak tady furt neustále máme teda nějaký zombíky, tohle je fakt jako dosti děsivé, ale vypadá to, že zatím teda jako, je to tady takový celkem jako v pohodě. Zatím je to v pohodě. Hele, v tuhle chvíli bohužel teda nemůžu dělat momentálně teda vůbec nic, já si teda budu neustále teďko pokoušet o to, abych teda udělal si tady prostě víc villagerů, nějak to tady prostě víc rozšiřoval a podobně. A příště bychom teda třeba mohli nějak jako by ty villagery vybavit nějakýma věcmama a nechat je prostě potulovat se venku. A nebo třeba, já nevím, mohli bychom jít třeba i někdy minovat, jo? Vlastně my jsme ještě vůbec jako nemajnovali za celou tu dobu, co vlastně tady hrajeme Minecraft. Takže bychom mohli jít konečně do dolů. To bychom možná mohli. Takže asi tak, lidi, abych to viděl tak, že tady to ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, dejte like. My se uvidíme příště u dalšího pokračování, kde teda půjdeme do dolů. Půjdeme trošku něco vymajnovat, potřebujeme nějaký teda irony a podobně, abych teda začal konečně kovat nějaký ironový swordy pro ty naše válečníky. A doufám, že to bude v pohodě. Tak se zatím mějte. Čus.